Vítejte u zápasu fotbalu, další speciál, další díl Kadarků, jsem zapomněl říct. A tohleto nahráváme už po druhý. Jak jsme to točili poprvé, hned ze začátku 2 góly, jsem fakt nečekal, v první minutě hned 2. Takže, ale bohužel tady Urbi mi o prodloužení, jak to poločas se dokázal dorovnat na 2-2 v posledních pár vteřinách, tak on mi prodloužení kopu do mobilu a to se neuložilo. No, blbý auto. Jsou tu všichni, teda kromě Buďka, místo něj ho nahradil Šimek. To je vadí. Dobrý bobon. Tak. Šimek chytal. Hazí. A Štefek. A, tak to byl faul. To byl faul. To jsou ty auta. A máme tu 3 balony. Jeden tam, potom tady a ještě tam za bráku jeden. Tady za stromem. Blbý auto. Točím. Ještě minuta a půl prvního poločasu. Teďka je to víc nudný zápas, předtím to byla větší sranda. Mohl to být legendární zápas, že to tu Urbi celé posral. Poslední minuta prvního poločasu. A je to 0-0. Takže tady tahleta strana jménem Chelsea a tahleta Baník 0-0. A teďka Chelsea v útoku. A vedle. Nejdu. No to ty tady mi nadáváš. Ne vůbec. A je to gól! Tak toho jsem fakt že nečekal. Normálně, odsud vystřelil gól. 1-0 pro Baník. No. Jsme zpátky a druhá polovina, omlouvám se za z ničeho nic přerušení. A to byla teďka šance Baníku. Teďka rohy, ale vzal špatnou cestu. No nic. Takže přiblížíme trochu. Oh. Tak tohle byla síla. Tohle teďka byla šance Manchesteru. Pardon. Teď se... Ježiš. Blbá auta. Tak jo. Zahrávaj. Že
Je to pro Baník 1-0. Chelsea teďka se nějak nedaří. A vedle, tak tohle bylo štěstí. Tohle bylo štěstí. A bylo štěstí Manchesteru, aby to bylo 2-0. Tak to je teda síla, protože to bude rychlý zápas. Tak. Dobře. Střela. Nepadla moc dobře a... Naštěstí to bylo vedle, takže jsou to rohy. Dochází čas, to má pravdu. Au. No, jo, proč teď zrovna dneska to lidi tady kolem jezdí? Dobře, a co? Gol to asi nebyl, co? Nebyl to gol, bohužel. Ale už to tak vypadalo. Rozehrávka. Filip. Michal. A Žaba. A je to roh. Je to roh. Takže první poločas trvá 4 minuty. Tenhle ten bude trvat 6 minut. A jestli to dokážou tady Baník udržet, což myslím, že jo, tak vyhrajou. A teď to dobře, Filip golman Baníku to dobře udělal. Tak jo, Maha Urbi. Tak, Adam. Tady místo Bučka, jsem zapomněla říct, první 2 díly tu byl Buček, ale ten dneska nějak nedorazil, takže místo něj je tu teďka tady Šimek, kde bolí Adam. A teď tady je tlačenice. Pře Urbi, Převon a vedle. Nebylo to vedle, ale jsou... A je to rozehrávka. Michal. Gol to nebyl. Nebyl to gol. Ale už jim dochází čas, ještě 2,5 minuty. Tak, výborně. A Štefek je v útoku. A do auta. Ruby. Štefek. A Michal. Štefek ještě to. Filip. Nech se to posrat. Tak, Štefek. Tak. Ruby. Štefek. Ale Michal jde sám! Tak tohle byla promarněna šance, ale Michal. Ale Žaba získal. Asi tak minuta 25. Nebo 15. No, omlouvám se za to, že... Jasné. Takže pár... Tak, poslední minuta. Poslední minuta. Zápasu a je to pořád 1-0 pro Baník proti Chelsea. Baník vede 1-0 pořád. Nečekaný. Jdou sám. Do tělo. A Olečka. A je to gól! Takže máme se možná i čeká na prodloužení. Vypadá to na prodloužení. Posledních 10 vteřin. Takže 5, 4, 3, 2, 1. Takže uvidíme se v
prodloužení. Tak jsme zpátky a v prodloužení hráči přišli ze šaten a už mají plánované strategie a hned ze začátku už tu byla šance. A Štefek zablokoval, ale Michal se nezdává. Tak nahrává Filipovi. Filip teď čeká. Ten ale se přes Urbiho nemohl dostat, ale ještě Žabák. A Chelsea má auty. Nakonec je to 1-1. Třeba. Proč po každé je prodloužení? A tady. Tahle první polovina prodloužení trvá 3 minuty. A Filip? Tak, teďka nám udělal úžasný zákrok. A potom druhá polovina prodloužení trvá 5 minut. Ajaj. Filip. A Baník vede 2-1. Tenhle gól jste určitě viděli. Je autorem obou gólů Baníku, takže... A Štefek hraje. Blbý auta, sakra. A je to gól! Teda, tak to bylo rychlý dorovnání. Jsem nečekal. Doufám, že se to zabral. Tak to bylo nečekaný. I když to v stínu to moc nejde vidět, balón. Blbý auta. No. A? Filip? Štefek, ale mu to odkopl. Tak, Štefek to. Šimek. Štefek. A Orbi, Štefek. Pořád Štefek. Štefek. A vedle, do auta. Ale ještě se hraje. A Žabák! Tady. A Šimečka. Stopuju. Tak, jsme zpátky, omlouvám se za to stopnutí a balón přeletěl Kajsi až tam vzadu. A nebyli jsme moc zlíní tam jít, tak jsme si vzali jiný. Dobře. A šance, je to gól! Žabák z Baníku svými třetími olečkami tady dostal od Urbiho. Byl to Vlastňák. Žádné stopování, 5, 4, 3, 2, 1. Uvidíme se druhé části prodloužení. Tak jsme zpátky a už je tu hned rozehrávka a je to rohy. Takže přišly nějaké takové ty statistiky nové. Filip, který byl předtím brankář, je teďka v útoku normálně, i když dal předtím 2 góly. A teďka tady Štefek u nich chytá. Tak. A teď vám chci zdůraznit, že co jsem to chtěl říct, šance byla a chtěl jsem vám říct, že hraje Chelsea a Baník, z toho Chelsea vede 3-2. Je to napínavý zápas, jestli to bude penalty, tak to je vážně úžasný. Aspoň konečně zaznamenám nějakým způsobem penalty. A to byla střela, ale Michal zázračný golman chytá. A Žabák si nechal, ale čtvrtá polečka. A Urbi nahrává Štefkovi. Štefek, ten střílí. Tak, pardon, je tady kolem něco letí. A střela to je Kajsi do háje. Tak tahle ta druhá polovina prodloužení trvá 5 minut. Takže ještě se máte těšit na 3,5 minuty dobrého hraní. Tak jo. Co na Žabíka? A Šimečka. Ale Štefek ještě. Ten to tež nedal. Michal je zázračný golman. Ach, a je to out. Ajaj. A Filip dává hat-trick.
Jo! A dává hat-trick a je to 3-3. Baník je ještě ve hře. Tak ale tady už se útočí. Gól nebyl, bylo to naštěstí vedle pro Baník. Ale Chelsea útočí dál. Myslím, že udělal chybu, když Tefek šel chytat. Šibečka? A bylo to vedle. Bohužel to bylo vedle. Jo. Tak jo. Filip útočí, ale Šimek se snaží dostat. Nebo Adam. Střela. Teda přestřela nějaká si ta stopu. Tak jsme zpátky a jo, tak potíže s balonem, ale už se hraje dál. A tady byla teďka šance. Zdůraznuju, že je to 3-3, ale myslím, že si to pamatuje tady hat-trickem Filipa za Baník. Teď to dorovnal a ještě mám tady zařval do kamery. Už jsem se lekl strašně. Jsem myslel, že to jde zničit. A přestřelil. Balon je tady. Ještě máte necelé 2 minuty. Zábavy. Jestli to bude penalty, je to super. A jsou to, myslím, rohy. Ano, jsou to rohy. Tohle je 3. speciál a hraje se o 500. Hraje se o 500. To by si nikdo nenechal ujít. Opravdu o 500. Tohoto video už má 200 000 GB. Což je fakt hodně. Tak, zahrávka. Fua! Uj, vosa u mě byla. Tak jo, točíme. Tak jo. Už minuta a 10 vteřin. Tohleto prodloužení už chybí jenom minuta. Ještě minuta. Tak. Vyčerpávaj a jdou pro míč. Tak, hraje se zpátky. Tak. Tak jo, hraje se. Pře. Ag. Žaba. Tak. Šimečkovi. A Žabák, ale Štefek to vychytal. Posledních 20 vteřin. Tak jo. 10 vteřin. Tak to bylo štěstí. To bylo štěstí. Takže 5, 4, 3. Jak vám řeknu, tak se uvidíme u penaltách, takže čau čau. Teďka kope Michal. Tak. Dobrá šance. Uvidíme se u dalšího kopa. Kopal Michal z Baníku, teďka Šimek z Chelsea. To byla šupa. Uvidíme se u dalšího kopa. Teďka je tady Žabík z Baníku. Bacha, bodlo, vole, bacha. Já ten nedám. Bacha, dá pičo. A je to gól! Baník vede 1-0. A teďka Štefek. A dává tyčku. A teďka je Filip z Chelsea, teda z Baníku. Předtím byl Štefek z toho Manchesteru a teďka Filip z Chelsea. No, předtím byl z Chelsea a teďka tady z Baníku. A poslední, kdo kope, je Urbi z Chelsea. Jestli já gola. Je to konec. Vyhrává Baník. Baník porazil Chelsea. Je to 1-0 na penalty. Please dejte odběr.